Ahojky všichni! Já doufám, že jsem pořádně zaostřená, protože poprvé natáčím na foťák a letíme do Kodaně. Takže je to zajímavý, ale natáčím pro vás vlog z Kodaně a celý tento vlog bych chtěla točit převážně na foťák, takže uvidíme, jestli se to podaří. Poleďte s námi, tamhle den čas, na ty vidíte, jestli to není zaostřený tolik. Potřebuji si dobalit, jdu se namalovat. Vyrážíme v 10:35, ale dneska ještě neletíme, letíme až zítra ráno, protože spíme u kámošky, s kterou právě letíme. Letadlo nám odlítá 6 ráno, takže na letišti už budeme 2 hodiny předtím. Právě jsme v Bagelu. Co jsi dělala? Dělám bagel Cezar. Salát. A já mám tady tenhle salátek. Krásné ráno, my jsme na letišti, objevili jsme se, mě to úplně zaostřené. Největší problém byl prostě, jsme tam neměli najít letenky, ale dobrý. Charged according to your ticket. In case you'll carry on. As well. You can outfit this. Právě jsme přistáli, jsme tady. Jsme na letišti v Kodani v Dánsku a je tady extrémně velké letiště. Tady čekáme na záchodech, kde jsou 2. Tady jsou velké letiště a jsou extrémně špinavý. Čekám na holky. Na metro a pojedeme asi na hotel standardku a pak budeme do místa. Vystoupili jsme z metra a jdeme na hotel. Tady je. A máme se spala. A je to přímo od stanice metra. Go Gate. Ty baráky jsou úplně úžasný, no. Tohle budova má úplně Harry Potter vibe. Koukejte na to. Pozdrav mě. Kde seš? Momentálně jdeme se podívat na malou mořskou vílu. Ještě jsme se teda neubytovali, protože ubytovat se můžeme až od 3 hodin. Teď jsme se šli podívat na malou mořskou vílu a teď tady procházíme a míříme do města. A upřímně Kodaň mě extrémně překvapila jako město. Tady všichni jezdí na kolech a fakt jako úžasně, je tu nádherný architektura, je fakt moc krásný. Byli jsme v McDonaldu, protože jsme toho prošli už celkem hodně a já jsem si dala takovej cheeseburger s kuřecím masem a pak jsem si dala kavčo. A teďko jdeme do Tigeru, mám jsem zakopla. A je, myslím, 4:45. Momentálně procházíme s Trogetem a tady je Rotunda Rondetarn. Mám ukážu. Momentálně jsme na Radus Plácen, doufám, že to říkám dobře. Tady je Tivoli, což je zábavný park, který je fakt jako velký, jako nejstarší tady ze všech, takže se tam budeme juknout. Já vám to tady ukážu, hodím vám sem nějaký záběry. Byli jsme se podívat i u té rotundy, nešli jsme teda nahoru, byli jsme jenom před ní. Dneska jsme to sili extrémně hodně, protože jsme přijeli právě brzo, takže to je jedna výhoda, že už to máme skoro tady celý projitý. Sedět. My jsme se rozhodli, že půjdeme do dánský IKEA, švédská, ona je extrémně obří, extrémně masivní, takže jsem zvědavá a doufám, že se nestratíme. Ušli jsme toho dneska extrémně hodně, prostě jsou nějaký asi 2:30, 3 hodiny, já fakt nevím, protože máme 5 hodinky. Máme třeba tak 25 000 kroků. Extrém. A jdem se ztratit. Jsme u sedaček. Můžeme si sednout. Jako mě bolely nohy, teď mě už nebolí, ale jak mě bolely, takže dobrý. Halky, co řeknete k tomu, jak se vám spinká v IKEA? Úžasně, pohodlný počítač, matračka. Asi si tu postoj koupím do Prahy, no. Říkám postoj. Letadla.
takhle hodnotíme dnešní chůzi, protože máme prostě už skoro všechno projítý. Mě by strašně zajímalo, kolik jsme nachodili kroků. 14 kilometrů. A kolik to je kroků? 20 000 kroků jsme ušli, chápete? Je 3/4 a máme 20 000 kroků. Zpátky jdeme metrem na hotel, ale potom jako odpoledne zase to. A ještě naše ambice jsou jít do gymu. Taky tak vidím, že půjdeme spát. Prostě my jsme tak unavený, že jsme si No už je třeba 6. postel, by na který ležíme, jo? A na každý jsme strávili třeba 10 minut. Počkejte, my prostě tady obcházíme všechny postele, koukejte, ano to, tady obcházíme všechny postele a na všechny si leháme. Tohle je moje nejoblíbenější. Jsme v Normal krámě a koukejte, prostě tady mají tak levné věci, i Sky High řasenky a všechno. Koukejte na ten výběr té skincare a i kolik prostě tady jako normální dekorativky a je to třeba levnější skoro o 100, něco prostě, je to úplně hustý. A já jsem tady si vzala tento primer jahodový, já jsem na to strašně zvědavá. Já miluji kafe a koukejte, tady těch výběr, i jako syrupy různý na to. Wow. Jsme na hotelu a já vám jdu udělat room tour, protože to je fakt hustý. Koukejte. Tady je koupelna, když se vejde, tak je koupelna. I takhle, když se podíváte, tady je takhle obří zrcadlo. Tady je takhle velký umyvadlo. Je tu takhle sprcha, záchod. A koukejte na tohle. To je prostě hustý. Já tady rožnu. Tohle je prostě úplně mega hezký. Jakože wow. Za tohle jsme dali tak jakoby malý peníze, že se nám ani nechce věřit, že prostě je to náš pokoj, že jsme to takhle jako sehnali, protože to je spíš nereálný. Kolik jsme vlastně platili na ty 2 noci? Max 3000. Já si myslím, že tak 2000 něco. No. Do 2500. Za jednoho člověka na 2 noci. Takže to je úplně hustý. Na pokoj je to fakt plně luxus. Jak já jsem bákový, tohle je moře, to je nějaký jezero, tam žádný není. Rozhodli jsme se, že půjdeme k moři se vykoupat, takže jsme tady a jdeme se koupat. No jdeme to spíš zkusit, jestli to je studený a jestli do toho vůbec vlezeme. Velký ambice koupání. No právě, protože se koupají jako tady třeba 3 lidi, takže z toho jsou to jenom místní, ale jdeme to zkusit. Ne, jich tam víc. Jo, tam nejsou, tak dobrý. No to já doufám taky. Ale včera bylo teplo. Dobré ráno. Kam vyrážíme dneska? Do Švédska. Jo. Do Malma. Jsme v autobuse ráno. Jsme vedle sebe. Jo, ale to bylo úplně náhodný, protože za 15 minut jsme si mohli přikoupit místo a my jsme řekli, že na to kašlem a ani jsme jako nevěděli, že tam je nějaký sedadlo a teď jsme přišli k busu Panja. 5A, 5B. A my že, no dobrý. Ale teda jedeme ano, je tady zvoní telefon. Ale jedeme teda do Malma. Tam strávíme 2 hodiny a pak zase zpátky. Ještě projdeme zbylou půlku města Kodaně, která nám chybí projít. Musíme se podívat do 1/4 Kristiania. Tam neplatí vůbec žádný zákony a je to úplně prostě jiná zem, jakoby. Je to Kodaň, ale prostě neplatí tam nic. Tvoje pocity, Dane? Jsme pod mořem, chápete to? Mega hustý, že nad náma prostě třeba pluje loď, tak. Jsme ve Švédsku a právě se jdeme podívat na Turning Torso. A ta budova je tamhle vzadu, takže se tady snažíme nějak protičkovat. To je nádherný. Je to strašně podobný Kodani. Taky tu jezdí všichni skoro na kolech. Jako je jich míň, no, ale taky tu jezdí všichni na kolech. Takže
jestli nebudeme mít letos lepší rozvrh. Už jsme tady, koukejte, za mnou je ta budova. Wow, počkejte, tady vidíte převážně strom. Tohle je ona. Pojď udělat taste dané bonbonu. Ty máš zrovna karamelku. Jo. Jak v Česku. My jsme prostě nakoupili nějaký bonbony v Lidlu. Tak Milka. dej mi prosím něco, já taky něco ochutnám. Ty něco doporučím. Ty to podám, jo? Snu tohle z toho. No to mega lepí nás zbyla, to malou neví, to je mega dobrý. Jsem si koupila tady nějaký pečivo pistáciový. Tady jste tady pistáciovýho něčeho si. Je to asi lepší než ta denčina malina. Ale přijde, jak kdyby do toho dával nějaký mentol nebo prostě nevím co. Tady odtud je krásně vidět na ten most, po kterém jsme jeli. Převlíkli jsme se, protože jsme už přijeli na hotel a pojedeme na kole do Kristiánie a do Nyhavn a ještě nám chybí projít různý ty paláce a dost jako na Stroget bychom se chtěli podívat, protože to je něco asi jak Václavák, tak uvidíme. Půjdeme zase na pláž, protože jsme si nakoupili nějaký chálky. Půjdeme tam chillovat. Jeli jsme na kolech a nemohla jsem to bohužel natáčet, protože jsem to měla v tomhle stojánku, ale nám asi teď trvalo 4 hodiny, než jsme ty kola prostě uzamkli. A asi 4 hodiny nám to i trvalo, než jsme jako odemkli. Takže, ale jako dobrý, projeli jsme se a zahrali jsme se na takový správný Kodány, to je lepší, protože prostě... Ano, tady prostě všichni jezdí jenom na kolech. Momentálně jsme v tom Nyhavn, takže já vám to tady ukážu. Koukejte, jaký krásný baráčky tu jsou. Teď si jdu udělat nějaké fotky a potom půjdeme zase dál. Normálně bych si tady bála dokonce dát něco i k jídlu. Udělali jsme si krásný piknik na pláži. Je to úplně hustý a mega hezký. Je tu oproti včerejšku málo i lidí. Dobré ráno, dneska je tu poslední den, já jsem se rozhodla, že budu běhat, takže jsem šla za sebou asi tak 5 kiláků a už jdu zpátky. Tady je takový typický obchod na pití, kde prodávají proteinové šejky, takže se tam jdu zajít a jdu zpátky. To je nádherný prostě běhat po přístavu. Prostě oni to otevírali za 15 minut, což já jsem už pěšky v hotelu, takže jsem to vzdala. Ahojky všichni. První kilometr. Prostě jsem se rozhodla, že budu běhat, protože je úplně krásný počasí, hlavně u přístavu a všechno, takže jsem zvědala a mám za 2 kilometry. Mám se 3. kilometr. Šel jsem se proběhnout až malý mořský víla a už jsem skoro tady. Běžím zpátky a potkala jsem tam paní, která taky byla běhat. To bylo úplně super, protože jsme se trošku pokecali. A tak mě i vyfotila. Už opouštíme náš hotel a chtěli bychom zajít do Joe and Juicy Joy, protože to prostě bylo zavřený. Takže se tam budeme podívat a asi si tam něco dám k jídlu, protože potřebuji tratit tady ty jejich peníze. Právě jsme v Joy and the Juice a já jsem si dala proteinový shake se spirulinou, avokádem, proteinem a fakt jako zdravíte, takže vám to pak natočím. A teď jsem si dala nějakého Ironmana, to je prostě juice, tam kiwi a něco dalšího. Hlavně jako jim to nepotřebujeme v Česku, takže to je úplně úžasný. Já mám tady na teď pár závěrů. Metrem jsme dojeli už na letiště a já jsem si dělala check-in a já sedím v fere prostě 32F, nebo prostě 32E, myslím prostě je to uprostřed sedačka a úplně skoro poslední ta řada tam, takže jsem úplně nejvíc šťastná, protože nesnáším být vzadu v letadle, to je úplně strašný. Umře první. Jo, přesně tak, oni mě tady strašej. A ten, že to zase vyhrála, protože to je u okýnka a sedí úplně vepředu a Terka, to je uprostřed.
v ulici, no. 12 něco, no. Tomu prostě nejhorší. A to jsme dělali zase jako ve 3, že? Ve 3 jsme to dělali. 2 hodiny a něco. No, ale ti nám to v 17:50. A já si myslím, že prostě my dvě jsme byli ty poslední. Jo, který měli ty nejhorší ty a Jo. Denči začínal z okýnka. A Denči začne okýnka, no. Prostě my jsme teď měli to security control, ty kufry a tak. A mě tam nechali batoh, prostě já jsem vždycky úplně vystresovaná, i když vím, že to mám všechno v pohodě. Tak co se týče zavazadel, tak já jsem úplně nervák. Už jdeme na gate. Jsme na nádraží Teleslov, vystoupili jsme a jdeme na metro.